Takže zdravím vás tady, je zde 12, Zhanr, nebo Dishonr, přímo z věznického křesla, na mučícím křesle, abych byl přesnější, hajzle jeden. To se nedělá, vypadni a vrať se později. Děkuji. Kurvo. Zítra zemřeš. Tyhle hajzlici tam pak asi zakilím všechny. Jinak je zde 12 za mikrofonem. A dneska se máte na co těšit, protože je to začátek ve věznici, takže kdo by neznal, asi spí nebo něco. Pokud to půjde, tak se pokusím i o lepší komentář, takže... No. Víš, že si dám chlebíček a najím se. Probudili jsme se, abych to upřesnil ve svý celek, kde nás vlastně odtáhli, kam nás odtáhli, takhle kecám. Tohle si přečtěte za pauznutým videem. Po zmučení. No a jdeme do akce. Takže tady máme kudlu, penízky a... Jo, zabíjení a nesmrtící zneškodnění přátel, jasně. No, já si nebudu hrát na kladěse, že to budu prolejzat jako nějakýma krysíma dírama. Na to zapomeňte. Bude ze mě brutální masochista, masovrach, konzervovrach. A tak dál. A pokud budu mít dostatek peněz na vylepšování, tak budu používat i ostatní věci, jako jsou ty zkratovačky a tak. Jeden dole. Pokusím se je sundat, aniž by si mě tamhle ten všimnul. Druhej dole. Tak, a ty seš na řadě. Doufám, že mě neuvidí, ale by byl průšvih. A. Menší defekt. A tady máme zbouchačku, lektvar, zdravý, sposázavý. No. Jsem zapomněl zádu obrat, jestli měl nějaký prachy. Jinak to celou dobu pokusím se hrát na tom, na gamepadu, takže... Bude to něco těžší. A hraju to na normál, kdo se nedíval na úvodní dílek. Úvodní partík. Chlebíčky. Konzervy. Penízky. No. Jsem to jednou trošku zkoušel, takže vím zhruba kam, ale teď jsem trochu pozapomněl. Radši si to uložím. Jak to dělal Matrix, protože jelikož je to potřeba. Ten automatický safe k ničemu, když se něco podělá. A tenhle díl by měl být zhruba asi 18 minut, možná trošku delší, kratší. Třetí part už mám připravený jinak. Na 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 na, dám si pivo na na. Dám si ho a zabodnu tě pod hříznu. Tak ho okradem, vezme si klíče, aby jsme se mohli dostat tamhle přes ty dveře. Tady nikdo není, to je dobře. A teď vlastně utíkáme z vězení. To ale to už všichni víte. A jen tak, aby řeč nestála. Je tady někdo? A tamhle? Ten taky dostane zásah?
Píchnem. Tohle najdi výbušninu. Tak jo, tak jdeme hledat výbušninu. Ten nic nemá. Ještě se kouknu. Už si to nepamatuju, to je delší dobu. Jsem to hrál. Nehrál jsem to celý, hrál jsem jenom pár misí. Takže jako vůbec nevím. Ještě dím. Takže... uvidíme, no. Jak se mi povede. Ale nebudu psát let's play nebo tak, napíšu to, jak je to napsaný už na prvním partu. Šroubovák ten nejde vzít. Ani nikdo není naštěstí. Dopis. Hlášení velícího důstojníka. Slyš, tak taky. Hej, pustíme rádio, peníze, šup. Tak si to zapauzněte. To je ten šmejt, někde po schodech. No, tarara, tatatara, ta trezor, tata. Skratovačka? No, výbušnina. Tenhle díl je taky předtočený, takže tam nevidím pořádně, dělám to přes Vegas. V jednou Windowsu mám problém, že mi tam nejdou kodeky. Prostě mi to nechce vzít, tak zkouším různé alternativy, tak jsem musel přepnout i do druhého. A tady to funguje naštěstí. Jenže zase přepínat mezi dvěma a restartovávat systém, to je dosti blbý. Ale zatím to je jediná šance. Jak zpracovat videa. Protože najednou mám hry, tam to je rozehraný a některé savey by nefungovaly tady, nebo ty hry by se nespouštěly, musel bych to znova instalovat. Takže zatím to bude tak, jak to je. Což mě dosti deptá. No. Vyklánění zpoza rohu Ičkem. Tak jo. Tady jsem se snažil, aby mě nikdo neviděl. Nakonec se mi to tak částečně trošku povede. Ale... měl jsem tady adrenalinu, jak kdybych si vycucával baterky z prstu. Jsem právě nevěděl tamhle ten, jak chodí pořádně. Bál jsem se to risknout. Takže jsem myslel, že chodí až sem za sloup. Ještě přemýšlím, jaký intro k tomu dát. Mám takový prozatímní. Sestřih. Malinký. Což nevypadá špatně. Konec vyskočí Dishonored, to je jako logo. Dishonored. A to je jedno. Co to je disco? Disco s korvou. Korvo protektor. No. Si to hezky obejdu takhle zprava. Ale pořád jsem nejistý. Takhle jako likvidovat je budu pokud možno potichu. Oni když se na vás seběhnou tři, tak je to docela záhul. Je zajímavý, teď to hraju na normál. A připadá mi to ze začátku jednodušší. Jako sice o vás vědějí a hned si vás, víc si vás všimají, ale na lehký, když jsem to hrál, tak mě objevili okamžitě, což nechápu. Asi nějaký bug v té hře byl. Když u každé hry je nějaká chybička. Jeden do krku a tenhle mě vidí a já se tady omylem takhle předsvak. Takže se mu nesejmul a tady jsem vyvolal poplach. No, a tohle sejme hezky. Přes krk. Akorát se musím naučit to
líp ovládat, protože předtím mě to šlo dost lépe. Se si zvyknout na tu pravou páčku. Tohle se mi podaří, myslím, sejmout. Ale asi je slepej, takže tam jsem před ním tady někde stál. Takhle. To by normální člověk přece viděl. Jsou jak injekce do krku. Ještě si zakašlal. Tak. Náboje do zbraně. Ještě jeden part, teda ten třetí bude mluvený, takhle předmluvený. Pak už to budu muset, ne muset, ale budu to mluvit současně s hrou. Občas to sem tam bude jakoby takhle předtočený. Nebo vlastně dokumentovaný, dodabovaný. Dneska ani moc náladu nemám, protože mi není moc dobře, takže je horší mluvit, i když jsem sliboval lepší koment. Tady toho sejmu v pohodě. Až na támhle toho, ten si mě všimne. A zase jsem si to splet, jak jste viděli. Tak pojď no, tak. Tohle bylo dobrý vykrytí, ale nepochopil jsem, až když jsem se na to díval snad po druhý. On vlastně jak postavil ten meč nebo kudlu nebo co to má, vypadá to jak meč, ale přitom je to kudla. Tak se mu to vrátilo, ta jeho, že jo. I když možný, že to je něco jako šavle. Padací most. Ne, mi zavřeli, tak jsem to tady vzal vodou. Poprvé si mě snad nevšimli. Jsem to hrál úplně poprvé, tak tamhle na tom mostě, jak jsou. Nebo kde, prostě na tom betoně. Tak za mnou běželi až sem dozadu. Teď se tady nemůžu vylíst. Nevím, kudy se sem dostali, asi taky přeplavali. Takže úkol aktualizován, teď z věznice splněno. No. Tak no, jasně, jdeme. Donaldské stoky. A tady to bude už takový, jak už znáte, lezení, šplhání, krysy. Zavřem, aby netáhlo. Když se mi podaří vyskočit, ale zase spadnu, milé mno, takže moje chyba. Byl nějaký dopis, na ten jsem se vyprt. Sice nesplním nejspíše 100% hru. Myšky, krysy. Jen si dejte. Ty, ale když jsem na to koukal poprvé, tak to je docela nechutný, oni je fakt totálně ohlodaj. To je fakt hnus. Ale máte příležitost, když je sžerou, otevřít si dveře a vybrat si to tady, tam jsou nějaký mince nebo něco takového. Teď se máme dostat vlastně za tím, co nás, já mu říkám převozník. Krysy, mě tady. Auweis. No, tady jsem nevěděl chvíli kudy. To jsem byl zmatený. Složím, mám jít tudy a ono prdlajs. Tak jsem si vzpomněl, že musím proplavat. Bublblbl. Do hlavy. Lahev, zápisník, čice, deník. Milenci tady je na vodička, ať se vykoupají, smrděj. Takhle hezky vzal. A hodil, ať si jde zaplavat. A tohodle taky. Ojte, čistota, půl zdraví.
Tady nic nebylo. Tohle jsem myslím taky hodil do vody. Jo, hodil. A dokola, dokola. Poprvé, když jsem to hrál, tak jsem se pořádně nedíval. A říkal si, sakra, ta brána se pořád zavírá. Ale pak je napadlo ji úplně dotočit. Jsem ji zkoušel vlastně projít hodnem stihnout. Jsem myslel, že to je nějak časovaný, že to zase sjede, ono prdlajs. Tak, potrava pro myšky. Jsou od Toma a Jerryho. Já od Jerryho spíše. Prdel, fuj. Sebrat, zahodit. No, tak blbě se svalil. Je lepší, když jim tady hodíte takhle dvě, protože pak máte čas otevřít v pohodě tady ty vrata. Jinak by se vám to nemuselo podařit. Já když jsem tam schodil jednu mrtvolu, tak ji sežrali a začali žrát mě. A když se mi nedařilo zase líst. Jak vidíte, tak mi to moc nešlo. Ale začátek byl dobrý. Ještě nějaký okamžiky budou, pak vám tady později řeknu, nebo spíš, jo, tohle, na tohle jsem zapomněl. Kde je tajná truhla? Lorde Protektore. Jasně, tady máme vybavení. Kuš, kuš. Pěkné Ferrari. Takovýhle nůž bych chtěl mít na maso. Kdyby se to krájelo. A spí. Já jim musel ležet mnoho dní jako tady ten. Ale to já jsem tady poprvé nechal ležet prašule. Láhev od whisky. Jo, tady máte běžet a sklouznout se, to máte napsaný, ale to se mi jaksi nepovedlo. Teď jsem to udělal tak. A vůbec se mi nic nestalo. Akorát trošku, že mi to vzalo. No a Francouz. Depardieu. Oje. Jo, tenhle trezor, tady máte... kde to je? Tamhle. 451 heslo, to je k tomhle trezoru. Pak ho normálně v pohodě otevře, se vám otevře. Jsem taky ze začátku nevěděl. Ježíš, jsem si přečetl ten zápisník. Tohle vypadá jak simulátor ze Star Treku. Nebo jak se ten film jmenoval? Cesta do budoucnosti, myslím. Bastard. Ty jsi bastard. Počkej, za chvíli to schytáš ode mě. Vždycky potichu. Zase jsem si to jako spletlo. Aj se mi trošku nedařilo. Ale nakonec jsem to zvládnul. Jen tak, jak vidíte. Teď se doplnění lektvaru. Peace.
Možná, že byl Chrissy se Sayrem. Co myslíte, Poličan? K tomu ještě. Jako hra je dosti to zajímavá. Původně jsem ji nechtěl hrát ani si ji koupit. Tak si vem knížku, broučku, vem si ji. Vem si. No, teď mi tady začne malá brečet kvůli tomu, že si myslí, že si nemůže vzít knížku. Jo, a tady je ten okamžik. Je skrytá truhla. Ale jsou tady, myslím, dvě. They said you'd come out here. I could still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. No, ještě se tu zdržím, kámo. Look around if you need. I'll be here. Tamhle ta verliba, to mě, když jsem viděl, tak se mě ukápla slza. Takže uložíme. Radši dvakrát. Aby se to pak pletlo. No a ještě vám ukážu. Tady skočíte do vody. Bacha na tuhle svinu, co tady je. A tady máte tu truhlu. Takže poprvé se mi nepodařilo to vybrat všechno. Aspoň teda to tak vypadalo, jak koukám, že jo. No a teď už mě žere ta krysa. To je ta starý bableba. Tak ještě jednou repec, abych měl jistotu, jsem se šel podívat. Zaplavat si. Zajímavý, vyleze, skočí do vody, a pak vyleze z vody a je suchej. No, tak já se vám s váma teď předčasně prostě rozloučím. Tak jedem, kámo. A u dalšího partu z Jezdcem 12. Mějte se.